Hezký den. Dneska máme poslední den takzvaného desetidenního maratonu. Skutečně tak bych asi nazvala to, co se dělo od smrti královny. Tedy smrt královny byl takzvaně den nula, jak říkají Britové, a D1, čili den jedna, začal po smrti královny a dneska byl den 10, jestli správně počítám, a čili od zítřka už máme takzvaně normální dny. Co se za tu dobu dělo? Já jsem pro vás jsem tam natáčela, ale nepřišlo mi to úplně jako na samostatný nějaký výstup, samostatné video, protože ono, to, co se dělo, do značné míry bylo doposud tedy, tak bylo tak jaksi hodně monotematické svým způsobem a jakoby zábavno-nezábavné. Takže jsem si řekla, že počkám a nakonec shrnu události těch vlastně 10 dnů a jejich jakýsi význam a to, co přinesli, nebo možná ještě v podstatě přinesou. Takže jak jsem pro vás točila, tak já jsem vlastně natáčela hned den poté, co umřela královna, tedy D1, jak to Britové nazvali. A to jsem vlastně natáčela, jak se lidé loučí u Buckinghamského paláce a také v podstatě první příjezd krále Charlese ve funkci krále do Buckinghamského paláce. No a co se všechno mezi tím stalo dneska, jak víte, tak už měla pohřeb královna. No, dorazil za Českou republiku na něj tedy Petr Fiala, český premiér, a to místo Miloše Zemana, který byl pozván tedy, protože vlastně zvány byly hlavy států, což vlastně k tomu se také hned dostanu. Jedná se poměrně o velmi... Ono těch 10 dnů totiž se dělo, jednak běželo po jedné linii takzvaně dlouhé nebo desetidenní loučení s královnou, a to nejenom královské rodiny, ale tedy jejich vlastně, její rodiny s ní, ale zároveň celé země s ní a zároveň vlastně všech takzvaně kolení, jak já říkám, Commonwealthu, vlastně spíše Commonwealth. No a samozřejmě i celého světa, protože královna nějakým způsobem končí jednu éru ještě zrovna v takovéhle vlastně dramatické době. Takže to loučení jednak a jednak v podstatě určité uvádění do funkce krále Charlese. Myslím si teda mezi náma, že král Charles už má na kahánku, když jsem ho viděla dneska, tedy skrz video, na pohřbu jeho matky, královny Alžběty II, Elizabet II, já nestáším, mi se to říká česky, nevím, proč to říkám česky, a musím říct, že ten vypadal, že už má na kahánku. Jo. A nebyl teda sám, jako on opravdu desetidenní maraton, kdy jednak jako musí vlastně procházet všemi ceremoniemi ohledně spojeny s uctíváním, s uctěním konečnou cestou své matky. A zároveň se vlastně ujímá trůnu každý den, ještě vlastně v jeho věku 73 let. Teď vlastně za 2 měsíce mu bude 74 let. To je jako fakt darda. Já se vůbec nedivím, že lidé říkají, že on pomalu za těch 10 dnů zestárl, jak minimálně o 5 let. Myslím si, že ten se už těší, až se vyspí zítra, jestli nemá ještě nějaké povinnosti, protože pak už by se to mělo trošičku uklidňovat a ty povinnosti by měly být přirozené. Ono vlastně na jednu stranu královna už v podstatě předávala své povinnosti průběžně už vlastně několik let zpátky. Už bylo vidět, že už nestíhá všechno. Vlastně bych řekla od roku 2018, kdy vlastně i předala část povinností princi Harrymu a jeho choti Meghan a Markle, tak což nedopadlo úplně dobře, takže si zase museli od nich vzít ostatní členové královské rodiny další povinnosti, ale přesto vlastně už tam fungovalo určité předávání různých povinností. Královna zaštiťovala různé nadace nebo své vlastně charity, takzvaně v Británii se říká charita, jako charity v podstatě skoro všem neziskovkám, jo, kromě těch, co jsou society a tak. Takže tam si vemte široké spektrum různých neziskovek, a hodně z nich vlastně mají i přímou vazbu právě na královnu nebo na panovníka, možná bych řekla. Takže tam oni jsou jakoby jejími patrony, jo, ti panovníci. A tam vlastně královna už hodně delegovala na širokou rodinu. Samozřejmě nejenom na prince Williama, prince Charlese tehdy a tak dále, na ty v té přímé linii, tedy ty dospělé, ale pak i na vlastně další své děti, další dva
prince, princeznu a jejich děti a tak dále. A za s princem Andrewem to taky nedopadlo dobře, že jo, takže tam máme ještě jako odpadlíky takzvaně prince Andrew a prince Harryho a tak dále. Samozřejmě na to, co všechno vidíte, bulvár vás zásobuje informacema ohledně těchto dvou, jak jeden nemohl přijít v uniformě, pak zase přišel, pak další měl přijít, víte co. Těžko prostě říct, já se do toho plíst nebudu, myslím si, že je to asi jedno. Pokud si prince Andrew a prince Harry na sebe vzali tu uniformu naposled, že já myslím, že snad jenom prince Harry si vzal na sebe uniformu, prince Andrew si to snad nedovolil vůbec, ale prince Harry si potom vzal uniformu, což vlastně de facto neměl, nebo měl, neměl, no. On se vzdal, že o těch pozic vlastně, jak to bylo, jako, jak se to jmenuje, klubu veteránů, nebo tak. Na druhou stranu on je sám veterán, fungoval v Afghánistánu, byl na misi a vlastně každý, kdo je na misi, taky veterán. To znamená vlastně, že právo na tu uniformu měl mít minimálně jako voják bývalý. Čili já si tohle bych vůbec jako neřešila, že se nakonec rozhodl jít na ten pohřeb prostě v té uniformě, i když teoreticky by jí na sobě zase z jiného úhlu pohledu mít neměl. To je podle mě marginál, jako nebo minimální prostě věc, kterou bych fakt nechala být. Myslím si, že oba dostali trošku ťavku, protože myslím, že nečekali až takový jako chlad ze strany britského publika. Myslím teď Meghan a Harryho. Samozřejmě, že vždycky se najdou fanoušci, jako lidi zbožňují, že někoho, i klidně jako negativního, koho vidí, prostě znají ho jenom z médií nebo sociálních médií a teď ho najednou vidí jako živě, tak samozřejmě najednou prostě si je fotí a vítají se s nimi, i když je vlastně nemají rádi, jo. To je jako zvláštní efekt, co jsem si už jako všimla několikrát, takže, ale jinak vlastně to přijetí jejich je samozřejmě takové, že myslím si, že prince Harry by to asi možná nese lépe než sebestředná Meghan, která má pocit, že a která si neumí na sebe vydělávat jinak bez královské rodiny, respektive pomluv královské rodiny a tak dále. No, no nic, to je jiná story o těch dvou, radši teď bych asi nemluvila, ale samozřejmě oni také přinesli nějaké téma. Ono vlastně těch 10 dnů se v podstatě dělo to, že já jsem vlastně byla potom naposled v úterý, to byl den 1, 2, 3, 4, asi 5, no ano, půlce. Tak jsem vlastně potom šla, to měli přivést, nebo to přiváželi ze Skotska, kde královna vlastně umřela. Ona umřela v tom zámku Balmoral. Oni potom převezli tam do Edinburské katedrály a stejí potom ten den vlastně nakonec jí převáželi letadlem. Mimochodem zajímavé bylo, a to upozornil Evening Standard na to, myslím, že to byl Evening Standard nebo Metro, Evening Standard. Noviny upozornili na to, že zajímavé bylo, že jí přivážel z Edinburgu do Londýna na vojenské letiště Northolt, což je vlastně West London a kousek jakoby od Hayes. A tak, a jídingu a podobně, a čtvrtá zóna metra, kdo chcete vědět, tak tam byla převezena a tamtud jí vzali do toho autíčka, za kterým potom všude chudáka tahali a vezli jí do Buckinghamského paláce. No a zajímavé na tom bylo právě to, co upozornili ty noviny, že jí převážel letoun bojový, který převážel, a tam bylo zajímavé, jako já vlastně nevím, do jaké míry jako si to přeložit, tam bylo jako ty odchodivší, já jsem to vzala jako zběhy, ale myslím si, že slovo zběh asi, jakoby, jako slovo zběh, ale ne v negativním smyslu, prostě lidi, Afgánci, kteří odešli od, nebo uprchli, rozhodli se prostě já tomu říkám zběhové, no, to je jako divný slovo, odchodivší, prostě odpadlíky, možná asi odpadlíky by bylo lepší říct, odpadlíky od Talibánu z Afghánistánu, kteří se přidali na stranu britské armády, tak vlastně ty, kteří evakuovali, možná takhle by se to dalo přeložit, tak v tom letadle převáželi královnu. Nevím, proč vybrali zrovna tohle letadlo, jako s touhle historií, si myslím, že jich mají jako víc, jo. Nevím, co, jako, jo, ono to tak jako proběhlo jako zpráva, já jsem si říkala, no zrovna jako v téhle době s tou Ukrajinou a tak dál, no jako možná to nemuselo být úplně jako zrovna tohle letadlo, zvlášť ještě jako ten Afghánistán je do dneška taková, má docela hořkou pachuť.
ten způsob hlavně, jak se ještě odtamtud odcházelo a taky vlastně, jaký výsledky tam na to a Britové dosáhli. Takže britská veřejnost tu otázku Afghánistánu vnímá velmi kontroverzně. Takže jako byla to taková otazník zároveň, protože vím, že česká média vás povětšinou z 90%, 99,9% zásobují jenom informacema pozitivníma, tak musíme si ještě říct jako další nějaké věci, kdy například stařičká královna, vlastně to je asi rok, myslím, že to bylo teďko na nový rok, to bylo, myslím, v lednu na nový rok. No jak je vždycky ta novoroční přijetí u královny, myslím, že to bylo ono. Teď přemýšlím, jestli to bylo tohle, ale myslím, že jo, a v podstatě ona královně navrhli, ona to nevymyslela sama, oni navrhli a ona v podstatě všechno to, co jí poslední dobou navrhovali, tak ona vlastně přijala a nedělala žádný problém. Já myslím, že v tom asi byl taky trochu problém, protože to je také jedna hořkosladká věc, která odchází s královnou, a to je, že ona na poslední chvíli v podstatě, nebo jedno z posledních vyznamenání, které ona udělovala, nebo rytířský řád, přímo to byl rytířský řád, udělila Tonymu Blairovi, což byl vlastně poslední, což byl, myslím, že snad i poslední labouristický z Labour Party premiér, který mnoho Britů říká, že má právě na rukou takzvaně krev z Afghánist, z Iráku, promiňte, z Iráku. A že ten Irák taky jako vlastně nakonec nedopad dobře, no se skoro všude, kam na to, jako vstoupí, tak to dopadne velmi jako s otazníkama, jo, což je jako trošku tristní, nebo aspoň to tak začíná vypadat, jo. A nebo takhle to říká i hodně jako britská levice. Ono totiž v Británii se totiž na spoustu věcí dívají lidé jinak, protože přece jenom ten rozhled je větší než na rozdíl od Česka. A je tam hodně liberální demokraté, tak i Labour Party. Lidé jsou většinou velmi často napojeni na různé právě i spoustu dalších evropských, afrických, asijských zemí, a tudíž mají jako jiné informace, čili třeba ta škála informací a ta možnost, abyste informovali například o dnešním rusko-ukrajinském konfliktu, z více stran pohledu bych řekla, že je daleko pestřejší než v Česku, kde jsem si teď všimla, no, nechci do toho teď zatahovat, protože chci mluvit hlavně o královně, ale já tam potřebuju ty události poslední doby nějak tucnout, protože jsem se snažila nenatáčet videa hlavně proto teďko, abych nemluvila o politice, a teď už máme potom pohřbu královny, jak se to dovolím. Všimla jsem si, že v Česku, nebudu se tomu teď věnovat, nebudu říkat ani jméno, je jeden bývalý diplomat, který teď v současné době čelí jednomu vyhazovu, protože prostě nemá stejné názory jako ministerstvo zahraničních věcí. To mě jako úplně šokovalo, přitom dotyčného jsem si schválně poslechla. A podle mě prostě jenom zvažuje různé možnosti, takzvané options, pokládá prostě ty options a zvažuje co a jak, a myslím, že má ten člověk poměrně velký rozhled. A skutečně teď tam probíhá proces s čarodějnicemi v Česku. To si myslím, že jako v Británii zase až tolik není, protože v Británii opravdu, já co se Ukrajiny, Ruska týče, tak já jsem teď hodně začala poslouchat anglickou verzi indické televize. Indické, ano, vnímáte to dobře. Protože Indové bych řekla, že jsou daleko, vnímají ten celý konflikt trošku ještě jinak, takže pro mě je dost zajímavé doplňovat si přesto informace. A by the way, je to dost často jiné, než třeba když jdu potom ještě extra do českých médií, tak mám pocit, že opravdu v Česku je nějaký jeden názorový proud, a pak musíte jít do alternativních médií vysloveně, abyste si poslechli i nějaké další alternativní, nebo vlastně ani ne alternativní, ale doplňující informace, což mě jako dost děsí. Protože samozřejmě prostě člověk čeká, že ty jako fact-checking media, ty hlavní, ten mainstream, bude právě ukazovat, dávat šanc nějaký, pokládat nějaký jako větší, širší názorový proud, abyste si mohli vlastně udělat sami názor. A jo, to je, jak znova, jak říkám, prostě v Británii nikoho nenapadlo, aby nějak jako odsuzoval jednu ze zpráv Amnesty International, která v podstatě vlastně říkala, že sami Ukrajinci tam dávají šanc, dávají v podstatě, berou si jako štíty takzvaně skoro i civilní obyvatele, jo. A v Česku, to, jako to, co si dovolili Češi, to neskutečné popírání, to, jak se jako hrnuli na Amnesty International, a přitom ta vydala spoustu zpráv, a tohle byla jedna jediná, která vlastně si dovolila mezi těma, jako, které jako byly takzvaně s tím hlavním proudem českým, tak
to, co si dovolili Češi a i řada českých médií, co jsem si tak všimla, to by si v Británii jako nedovolili. Tady jako v Británii musím říct, že naštěstí je v tomhle ohledu širší spektrum názorové. A je to právě díky, paradoxně díky té multikulturní společnosti, že Británie spousta lidí z Asie, spousta lidí z Afriky. A ono opravdu přece jenom v Česku se všechno řídí kolem té Evropské unie a americko a bruselským pohledem, který je samozřejmě obhajující určité zájmy, což jako ty ostatní mají na druhou stranu taky. Ale je to jenom úzkoprofilové. V tomhle je třeba Londýn skvělý, že opravdu vlastně si pokecáte s lidma z Indie, Pákistánu, prostě Afghánistánu, Syrie a oni vám prostě už říkají, co se tam dělo, na čí straně jsou, na čí straně nejsou, kdo tam dělal co, co tam kde dělalo Rusko, co tam kde dělalo USA, co tam kde dělali Britové a tak dál a tak dál. Takže je to daleko... A máte různý názory, jo? A vidíte tam spoustu jako lidi z různých stran, takzvané barikády. A v tom je, abych se trošku vrátila, to, v tom je pro mě třeba to dobrý. Jo, že nejsem odkázaná jenom prostě na nějaký, třeba je hrozný být odkázaný na propagandu z české televize nebo jako dalších, nechci jmenovat českých médií, které jako vlastně jedou jenom nějaký jeden názorový proud. To musí být velmi smutné, no. Takže i k tomu chci jenom říct, že multikultura, to je jedna z věcí, chci být pozitivní, kde vlastně ta multikulturní společnost londýnská je pozitivní. Jo, že máte opravdu jako různé názory a že když potřebujete něco, tak se takhle jako najdete. Takže já opravdu jako naštěstí nejsem, nemusím dlít na tom, co mi jako řekne česká televize. To je pravda, pravda, nic než pravda, dopomáhej mi, svatá pětikolka. Takže v tomhle vlastně ještě bych chtěla vlastně na tom ukázat, jak je zvláštní být součástí toho impéria takzvaně, protože v případě britském to není jenom multikulturní společnost, ale vlastně to, ten náznak toho britského impéria, který můžete trošku do sebe nasát, když žijete v Londýně. Jo. On je to nenustále trošku opros, protože taky v Londýně je potom hrozně moc lidí, hrozně moc různých kultur. Každý má trošku jiné zvyky, takže musíte vlastně ideální je, když se každý trošičku jako upozadí, aby se všichni jako nepozabíjeli a tak dál a tak dál. Ale i to všechno vlastně třeba, možná i proto, že vlastně Britové nějakým záhadným způsobem udrželi, že se ty lidi nepomlátí navzájem. I to je v podstatě to britské impérium, který se jim podařilo nějakým způsobem vybudovat a i to, který vlastně dnes vzdávají čest královně. Královna vlastně hodně dávala, soustředila se na jakési, přemýšlím, jak to říct, dávala hodně třeba různých vyznamenání, ocenění třeba komukoliv, kdo se nějakým způsobem zastával že práv žen třeba v arabských zemích, kde jsou omezená. Jo. Tak tam třeba, to třeba bylo docela důležité téma královny mimochodem. Jo. A myslím si, že to taky možná mohlo pomoct. Ale do jaké míry to pomohlo, to nevím. Myslím si, že asi do paradoxně daleko menší, než se jakoby, když to vypadá. Takže i to se samozřejmě třeba všechno vnímá. I to je důvod, proč ty lidé šli vlastně zdát hold královně. Nicméně, abych řekla vlastně další věci, tak o čem to dále je. Jo. Samozřejmě za královnou zůstává a za její rodinou také věci, takzvané krvavé věci, které se děly v těch koloniích a které vlastně jako tak nad kterými, řekněme, zavírali oči ti králové a královny této monarchie. No tak a samozřejmě řada lidí prostě, navíc třeba jsou naštvaný na královskou rodinu a i třeba upozorňují na ty extrémní náklady, které jsou s tím desetidenním pohřbíváním královny, takzvaně bych řekla, spojeny je pravdou, jako zase na druhou stranu, když se na to podíváme, tak jako těch 10 dnů, jako by fakt něco. Každý den prakticky se něco děje a i když zároveň je to uvádění také krále Charlese na trůn, tak je to jako, jsou to samozřejmě nesmírně nákladné věci. Tak jak jste viděli, tak už se i často stávalo, že opravdu i ti vojáci nebo i policisté, kteří drželi čestnou stráž u rakve nebo i na těch místech určitých, tak byli nějakým způsobem indisponovaný, prostě omdlívali.
Teď třeba ta dnešní cesta vlastně na zámek Windsor, kde teda královna byla uložena zase do kaple a tak dále, tak to vlastně taky jako šíleně dlouhá cesta, pomalá, že jo, autíčko jelo krokem, prostě všichni ti doprovodní ti šli krokem, když jste pak viděli ve Windsoru krále Charlesa, tak jste přemýšleli, jestli vůbec ještě jako vydrží, přežije tu bohoslužbu za královnu. Jako na jednu stranu musím říct, že když jste, abych se vrátila zase trošku jako k lidem, když jsem třeba byla, v tom, ten pátý den, kdy královna přijížděla vlastně z toho vojenského letiště, to byl ten moment, co jsem vám to začala říkat, pak jsem se odklonila k tomu Afghánistánu a tak dál a do politiky, ano, k se vrátím. No, promiňte mi tu odbočku, ale to tak opravdu vnímám a já myslím, že já to vidím všechno, já vidím věci hodně v kontextu, jo. Je to můj vlastní kontext, který může být pro vás více či méně relevantní, takže si z toho vyberte, co potřebujete. Ale ano, takže královna přiletěla tedy na to letiště Northolt. Z mého úhlu pohledu je otázkou, jestli měli vybrat ten bojový letoun, který vezl, který letěla nebo ne. Každopádně to letadlo bylo samozřejmě trakované, jako jsou všechna letadla, a mělo jedno z nejvyšších snad sledování v historii trakování letadel, což chápu. Každopádně ona měla přiletět královna nějak původní rozpis byl, mám pocit, že v 7 hodin měla přiletět a být v Buckinghamského paláce, takže jsem tam hodinu a půl na ní nakonec čekala. Mimochodem, ta organizace byla fakt v místě zmatečná, bylo tam strašně moc lidí, oni nás tam nechali takovým hadem a nebylo to úplně jako dobrý vždycky. Teď nemohli jste tam jít prostě přímo, a i když tam vlastně nebylo zase až tolik lidí ten pátý den, jako třeba bylo na tom pohřbu, kde opravdu stály strašně dlouhý jako fronty, několika hodinový, dokonce třeba i někteří lidé stáli i 10 až 11 hodin v té frontě, aby jenom potom těch pár vteřin se poklonili královně, vzdali hol té rakve. Je to jako úctyhodné. Já rozumím vlastně jako já, když jsem tam té atmosféře vlastně porozumíte, když tam jste, tak než si říkáte, že tady nebudu stát takovou dobu, abych pak 5 vteřin viděla královnu, jo? Nebo když jsem tam byla, tak třeba tak jel král, jako jo, tak ty lidi koukali. A pak si, jako, pak si říkáte, ale stojí mi to za to, jako opravdu tady být tak dlouho. A teď já jsem pak po hodině a půl fakt musela odejít, až jsem ji chtěla na záchod, a už jsem jako nemohla, tak jsem odešla, viděla jsem, že když odejdu tím jedním vchodem, tak než se pak zase dostanu tím druhým, zase budu muset jíst, oni udělají takové cestičky, takže se už nedalo pak chodit normálně přes Green Park třeba, nebo jako přímo, pak jako složitě, pak zavřeli jednu část metra a tak dále. Bylo to fakt složitý, že prostě už jsem si řekla, už se nebudu vracet. Pak jsem zjistila, že spousta mých známých to dělalo, takže vlastně oni věděli, kudy z toho Northolt prostě pojede do Buckinghamu. A vlastně stáli podél cesty a tam nebylo tolik lidí, jo. Takže některý mý známí, kteří vlastně bydleli u toho, tak vlastně jenom vyběhli před domek a vlastně oni to královnino autíčko jelo kolem nich s tou rakví, tak jsem si pak říkala, no to jsem možná měla taky tak udělat. Nicméně prostě oni měli přijet v 7 a přijeli až v 8:30, takže nám to pak říkali vlastně ti policisté, co tam strážili, tak jsem si říkala, no tak, jako, tak to už je zase ještě další hodina a půl, tak to už ne. Ale je pravdou, že jsem pak odcházela, teď jste viděli ty kolony lidí, kteří prostě čekali v podstatě asi v tom Westminsteru, od toho Buckinghamského paláce, toho hlavního vjezdu a pak vlastně ještě kolem, a to ještě ta královna vlastně nejela, měla to zpoždění. Ono to mělo určitou atmosféru, takže vlastně vám to i když jste jako čekali, tak přesto ta atmosféra byla taková zvláštní, že když se na to koukáte v televizi, tak si říkáte, že ty lidi musí být úplně padlí na hlavu, jak tam může někdo vydržet takovou dobu, jo, nebo 10 hodin, tak to si vždycky jako odběhli na záchod, pak tam jako byli, nebo jako jak to bylo, jak to dělali, já vlastně nevím, že já jsem tam zase až tak dlouho jako teda nebyla, opravdu jenom hodinu a půl jsem čekala max, pak jsem to vzdala a musím říct, že já rozumím, ta atmosféra je fakt zvláštně jedinečná a těžko se to dá jako předat. Na druhou stranu, jako neumím si představit, že i přes tu jedinečnou atmosféru bych tam zůstala takhle dlouho a čekala. Ale chci říct, že jako s tím způsobem chápu ty lidi. Je to jednou za, teď opravdu tohle to bylo za dekádu, prostě neuvěřitelně dlouhou, nejdýl vládnoucí panovnice na
v Evropě nebo na světě vlastně snad i pravdou. No takže neodsuzuju lidi, kterým to za to stálo, nebo ne. Dneska mimochodem byly, ale jako je fakt, že to působí strašně absurdně. Jo? Já si i kolikrát říkám, mělo to cenu nebo ne, těch 10 dnů dlouhých. Britové jsou totiž takový, oni jsou úžasní v tom, nebo úžasní, jsou přeborníci v tom, udělat si jako z poměrně velmi nudného rituálu, nebo nudných několika rituálů, určitě jako věc, na kterou se i jako lidé těší, kterou jako dělají, kterou se opakují. Já jsem se na to strašně dlouho zvykala, ale nakonec jsem se na to teda zvykla, ale je to, ono to má určitou, jako vlastně máte nějaký jakoby rámec jako něčeho, v čem se jako pohybujete, nějaké velmi jednoduché činnosti, předem naplánované, každý je zná, opakující se svým způsobem vždy, je-li to možné, ten pohřeb se neopakoval, jiné rituály se opakují. A když jsou vlastně nudné, tak vy si v tom najdete nějakou jako pro vás zábavnou složku a bavíte se s ostatními lidmi a tak dále. A Britové jsou v tomhle jako, jo, je to stejné, jako Britové se, s nikým se tak nepobavíte o počasí jako s Brity, jo. Všichni ostatní mimo ostrovy na vás tak jako koukají, že jste snad nějaký hráblí, že si chcete bavit o počasí, ale Britové jsou v tom a toto je jednou z těch věcí. A Britové vlastně, já si myslím, že i to je, proč ty tradice přežily, proč lidé jezdí na ostrovy. Protože ono, když přijdete do Británie, tak Británie zase tak zvláštní něčem není. Historické stavby a tradice mají všechny země, jo? Každá je něčím zvláštní. Ale prostě ta britská vlajka, jo? Ten dešník s britskou vlajkou chce každý. A každý chce se vyfotit u červené telefonní budky, které dneska už vlastně ani buď nefungují, nebo jsou už také historickými artefakty, nebo vlastně jsou v nich Wi-Fi, jasně, ale jo, nebo máte červené telefonní známky, červené poštovní ty schránky, anebo vlastně, že jo, ty autobusy červené, double deckery a tak dále, jo, nebo Big Ben a tak. Jsou to vlastně poměrně jako nudné věci, ale oni tou tradicí, tou tím opakováním z toho dokázali udělat něco, kdy všichni chtějí do té Británie a teď s těmihle symboly prostě se vyfotit a mít pocit, že jsou součástí nějaké jakoby té monarchie, té vlivné, která už vlastně tak vlivná už není. Ale na druhou stranu dala světu jazyk, kterým se dnes domluví angličtinou, se domluvíte de facto všude. Kromě španělštiny, to je druhá vlastně nejaktivnější takový jako jazyk dnes. Královská rodina vlastně už se dneska, ti mladí královské rodiny už se učí španělsky, nikoliv samozřejmě francouzsky mimochodem. No a proto vlastně i děti, ta chůva je Španělka, protože s nima vlastně procvičuje španělštinu, chůva dětí prince Williama a Kate. Takže, ale to víte, že jo, to mají už od malinka, ta už je u nich vlastně nastálo asi, tak ta je Španělka. A protože vlastně ono je to dnes se ve školách, dříve se učili francouzsky, dnes se učí španělsky, ale to asi víte, že ten trend se změnil. Čili generace Williama Kate ještě učila francouzsky, ale dnešní generace už se všechny učí spíše upřednostňují španělštinu, která je větším světovým jazykem. Což je také známka toho, že francouzština a francouzský vliv upadá ve smyslu vlastně spíše zemí Jižní Ameriky. Samozřejmě kvůli Španělsku se asi nikdo neučí španělsky, ale země jak si tyto. Ale to jsem zase trošku ulítla, no to s tím má co dočinění, protože ta Británie dala a Anglie dala angličtinu světu, takže vlastně tou velmocí svým způsobem zůstává nadále. Nicméně těmihle drobnostmi si vlastně upevňuje ten svůj vliv, jakoby, jo. No a těmito drobnostmi takzvaně i tímto pohřbem, jo, který vlastně je souhrnem několika řady nesmírně nudných procesů, až vlastně nějaké si určité, v podstatě těch 10 dnů tu královnu pořád někde od někud přenášejí, tím nabalzamovali, dali do té lověné rakve, aby vydržela. 10 dnů ji všude někde tahají, teď na ní všichni stojí front. Je to taková i určitý jako nihilismus, který dokonce ani královská rodina, členové královské rodiny neočekávali. Nikdo nečekal, že budou lidé mít takový, ono dokonce bych řekla, že řada lidí podlehá jakési davové psychóze, protože
protože to už není jako opravdu, jako kdyby se lidé jeli loučit s tím starým původním věkem. A zároveň tam bublá spousta věcí pod povrchem. Jo, antimonarchisté nebo hodně lidí z levice, skutečně liberálních demokratů a libristů hodně dává teď otázky. A je nutné, opravdu je to strašně drahé, je to drahé těch 10 dnů toho pohřebu, je nutné opravdu to jako platit z našich daní. Jo, teď vlastně všichni počítají, jaký má vlastně příjem a že vlastně ten, že vlastně král Charles to, co vlastně zdědí, tak nemusí danit. Na druhou stranu, co závěť královny bude zase po těch 100 letech otevřená a tak dále. Je tam spousta jako vlastně podivných věcí, že jo? Na prince Williama by teďko měl připadnout vlastně Cornwall, který byl zdrojem příjmu prince Charlesa, který by teď měl mít ty příjmy královny, tedy ty přímé vlastně podle té dohody, která je jenom valorizována určitá fixní částka, že jo, která jde panovníkovi a Cornwall, to je vlastně Cornwall je hrabství, kde příjmy vlastně toho hrabství nejdou normálně do daňového systému, když to tak teď to hodně zjednodušu, ale jdou vlastně jako příjem potom, přímým potomkovi panovníka, se kterého de facto žije. A princ vlastně Charles z toho příjmu potom platil, dával peníze princi Harrymu a princi Williamovi ještě. No, takže to myslím, že takhle to teďko, to se bude taky určitě debatovat, jak to teďko přesně s tímhle bude. Nicméně princ král Charles samozřejmě už se i vyjádřil v tom smyslu, že zase neoficiálně, protože on teď už nesmí moc vlastně oficiálně dávat na jeho názory, že samozřejmě také se obává, jak to bude s tou energetickou krizí a jestli to lidé zvládnou. Takže to se zmínil a samozřejmě on bude osekávat náklady z Clarence House, kde bydla, to je takový dům, kousek od Buckinghamského paláce, tak se bude, teď se vlastně stěhuje a bude se propouštět, bude se sebou brát část personálu, část bude propouštět a s Sandringemu, myslím, nebo s Balmoral, ze zámku Balmoral, tam, kde umřela královna, chce udělat muzeum. To jsem si dala, jestli tam budou jezdit. A oni ty šlechtické rodiny z anglické většinou to mají tak, že v Anglii jsou obrovské daně, se platí z dědictví. Čili vlastně spousta šlechticů si už pak nemohla dovolit platit ty daně, takže to dělali, když vlastně zdědili zámek třeba po předcích nebo hrad, tak vlastně oni to začali dělat tak, že dělali trusty a do těch trustů, jak to přeložit, já nevím, no trust, no, řekněme, přeložme to jako nějaký třeba nadační fondy, se to dá takhle úplně přesně snad, do kterých, nebo možná svěřenecké, ale to není úplně přímý překlad, jo. Spíš si to představujeme jako nějaký fond nadační nebo tak, do které vlastně ty rodiny svěřily veškerý především nemovitý majetek, tedy hrady a podobně, pozemky, a ty vlastně obhospodařují ty nadace, nadační fondy, jak tomu budeme tedy říkat, ty trusty, na kterých většinou právě ty předsednictvo jsou členové té rodiny. Takže v podstatě jsou to takové jako rodinné trusty, kde vlastně je jedno, když vždycky, ať kdokoliv umře, tak vlastně všechno zůstává v tom trustu, čili nikdo nic nedědí, nemusí se platit daně. A oni většinou, aby ty trusty musí nějak teda jako sloužit veřejnosti, nemůžou si to jako udělat jenom jako pro sebe soukromně, tak většinou potom ta sídla začala být otevírána veřejnosti a proto vlastně do všech těch sídel vlastně dneska můžete chodit, dívat se na prohlídky, ale to není dneska, to už je nějakých 100, víc jak 100 let zpátky, jo. Možná i 150, už to bude víc. A vy tam můžete chodit, prostě funguje to jako prohlídky hradů, zámku takzvaně. A někdy, a pak je tam určitá třeba malá uzavřená část, která funguje pro členy rodin, který, že tam mají soukromou část, kterou obývají. Někdy to bývá tak, že ta sídla jsou otevřená v době, kdy tam nejsou ti dotyční, protože oni tam třeba jezdí jenom na dovolenou, takže tam třeba jenom v létě, tak tu dobu, kdy tam jsou, tak je to třeba zavřený při veřejnosti a pak zase, když odjedou, protože tam jsou třeba 2 týdny, jo, nejsou tam třeba dlouho, tak pak se to zase otevře veřejnosti a tak dále a tak dále. A samozřejmě se vybírá vstupné a dělá se nějaký merchandising a oni z toho vlastně ten trust, z toho pak žije, to se a vlastně z toho hospodařují
ty pozemky a ty nemovitosti celkově. Takže vlastně takhle to funguje a zřejmě zjevně něco podobného chce ještě princ král Charles udělat vlastně ještě ze zámku Balmoral, i když já si myslím, že tam určitě také byly prohlídky, to je stejné jako v Buckinghamský paláci, taky vlastně normálně máte velkou část, kde kromě těch soukromých prostor, kde žije panovník, tak vlastně máte také otevřeno přístup veřejnosti, což je stejné, to je stejné, myslím, že možná to bude asi se zámkem s Sandringem a podobně, kde teďko je vlastně k vidění královna v královně na rakev a s královnou. Takže já si myslím, že takhle to bude fungovat. S Clarence House uvidíme. Totiž myslím, že princ král Charles samozřejmě teď bude řešit i jak vytopit Buckinghamský palác. Jo. Že to jsou obrovský haluzy, takže já si myslím, že tam bude řešit prostě, jak budou co s energiem plus Clarence House, protože on bude potom potřebovat zvýšit vlastně peníze, ten příspěvek, tož by mu měl odsouhlasit parlament a ten taky na to nebude mít, protože ta země bude zadlužená. Čili já si myslím, že ono samozřejmě třeba ta část personálu, která nebude moc pracovat, Clarence House, tak jako oni dostanou, víte co, oni dostanou velmi dobrý hodnocení a tím, že prostě pracovali na takhle prestižním jobu, tak pak budou mít otevřený dveře do těch nejbohatších anglických domácností, takže o ten personál bych se nebála. A co budou dělat s Clarence House, to jsem zvědavá, protože ten taky je otázkou, buď ho budou muset nějak pronajímat, nebo ho s něj udělají muzeu, co jsem se ještě nedívala, že samozřejmě tento teď už vlastně samozřejmě všichni i ti takzvaně bohatší, ta šlechta dneska řeší to, že zatímco ty malé viktoriánské domky, kterými profukuje, kde bydlí velká část Angličanů, tak ne, že by šli vytopit nějak extra, ale částečně vytopit jdou pořád lépe než ty velké haluzny, ty velká šlechtická sídla, ty budou mít teď podle mě velký problém. O tom se teď ještě tolik nehovoří, ale věřte, že bude. Takže princ Charles, král Charles, možná vám to přijde vtipné, ale jako ten bude řešit tu elektřinu taky. Prostě představte si ty velké místnosti, jo, nebo prostě v britském parlamentu tam topit vůbec, jako nebudou v té přijímací hale, tam, kde by tam byla, kde byl, nevím, korunovaný král Charles, jestli byl korunovaný, no měl tam ten projev a ten, a plus vlastně tam byla potom zase uložena částečně na chviličku ukázána, mám pocit, že jo, královně na rakev, jo, myslím, že byla tam, nebo v Abbey, ne, to byla, promiňte, už jako blbnu. Prostě každopádně tak, či tak, to budou mít problém, to si myslím, že jako vzdají. Nicméně Britové mají štěstí, že v Británii nejsou takové zimy jako v Česku. Jo, jako já, když jsem se dívala minulou zimu, když vnímám, jak bylo, tak zhruba chvilku byla zima kolem Vánoc, to šly teploty opravdu kolem 5 nad nulou až dolů. A pak taky tak nějak to šlo skoro až k nule, opravdu nějaký, a v noci byla nula v lednu, ale jinak většinou v Británii jsou teploty v zimě kolem nějakých 10 stupňů. Jo? Když je 8-7 stupňů nad nulou, tak je zima v Británii. Tudíž jako ono to vytápění v Británii, Britové se jako děsí, ale jednak jsou méně závislí na Rusku, nebo prakticky nejsou závislí na Rusku s plynem jako Česko. Nicméně, vy jste se mě ještě ptali, tak to rovnou zodpovím, vy jste se mě ptali, jestli je Británie, proč vlastně Británii taky stoupají ceny energií, když vlastně není závislá na tom Rusku, třeba jako Česko nebo další země, nebo a Německo a podobně. No je to prostě tím, že vlastně ubyde ta jedna komodita, jo, prostě jakoby v vozovkách si škrtneme ruský plyn, tak vlastně logicky všechny ty ostatní producenti, dovozci plynu samozřejmě všichni se vrhnou na ně a tím pádem jako zvýší ta poptávka po tom plynu, zvýší prostě tu cenu plynu. No a zároveň, protože ještě jakoby další efekt, protože teda lidi se potom, ti, co můžou přejít na elektřinu, tak se snaží přejít teda na tu elektřinu, tak zase to zvedne z plynu, tak všichni nepřejdou někdo, jo, tak to zase zvedne prostě ceny ještě jako u té elektřiny. A v Unii samozřejmě ještě další problém, za který jako dost těžko může někdo jako vinit Putina, a to jsou emisní povolenky, který vůbec nechápu, proč Evropská unie v téhle krizové situaci prostě minimálně aspoň na dočasnou dobu, aspoň na 2 roky nezastropuje, nebo co nezastropuje, nezruší. Jo? A Čechy nechápu už vůbec, ale to je jiná story. Jako nechápu prostě, když má Česko levnou elektřinu, proč prostě Česko by možná vůbec nepotřebovalo zastropovávat, jo, elektřinu, prostě by stačilo, kdyby
kdyby si nechával svoji elektřinu prioritně pro lidi a co šlo, tak prostě přefrclo na elektřinu a nechali plyn jenom jakoby nejnutnější. A opravdu prostě vláda by si nějak rozumně domluvila s elektrárnama a akcionářem a jejich, aby opravdu třeba v době jednoho roku aspoň prostě dělali to, že by prodávali za výrobku plus nějaká jako solidní, normální, slušná marže, jasně, každý musí vydělávat. Já nevěřím tomu, že to nejde domluvit, já se domnívám, že ta vláda je naprosto neschopná v Česku. Jo. Na druhou stranu otázkou je, co taky vyjednala jako Liz Truss, ale jak říkám, Britové mají jinou pozici a taky v Británii, opravdu znova říkám, ty zimy nejsou takový jako v Česku. Jo, v Česku je vždycky tak 5-10 stupňů míň než v Británii v zimě. Jo, já jsem za minulou zimu jsem dokonce nevytáhla zimní bundu mimochodem. Jo. Byla jsem třeba, že jsem jako měla 2 svetříky, měla jsem, ale vlastně jsem měla, no prostě neměla jsem, měla jsem takovou v podzimí jako kabátku jsem si vystačila s teplou šálou, jako jo, nabalená, ale vlastně nepotřebovala jsem, a to jako v Česku, jo, třeba, jo, v Česku, když jsem pak přijela, tak jsem si vzala zimní bundu, takže jako znova ještě mluvíme o dvou úplně jiných zemích, takže každá by to měla řešit nějak jinak, to krizi. Takže jenom říkám, že král Charles taky bude vlastně řešit tyhle ty věci a úspory, ale on vlastně chtěl řešit úspory i jako celkově v rámci královské rodiny, takže si myslím, že to ještě bude zajímavý. Tak teď se jenom dívám, co jsem řekla, co jsem neřekla. Myslím, že jsem toho řekla až moc. Ještě jsem to zamíchala politiku, když jsem vlastně nechtěla. Ale ono prostě některé ty věci v rámci toho tam prostě mi nechtěně nahrávají. Tak jsem to tak musela vzít. Tak jo, tak to je všechno tady kolem dnešního pohřbu královny. Další video, já jsem to chtěla dát původně do tohohle, ale dám to jako zvlášť zkráceně, jenom co se dělo v těch minulých dnech u Buckinghamského paláce, a to dám úplně jenom kratičké video, asi zítra, a do tohohle už dávat nic nebudu, to dám tak, jak jsem ho namluvila. Tak jo, tak mějte se hezky, královna je mrtvá, ať její země lehká a ať žije král, nebo teda ta olověná rakev, ať je lehká, a ať žije král a hlavně ať se vyspí, tyjo, aby nám neklekl, protože ten vypadá, že ho fakt šlehne, a jako kdyby, myslím si, že to už by nepřežil někdo v nějaký jako blízký době mít další pohřeb takhle velký, a on je vlastně jako hrozný, když si to vezmete, tak zatímco jeho matka vlastně měla tu korunovaci jako v podstatě mladá, velmi mladá žena, která ani nepočítala v té době, že ještě půjde jako na trůn už, tak vlastně on je naopak úplně jako vlastně velmi starý muž na sklonku života. Člena byla na začátku života, on byl vlastně až na sklonku života. Což je vlastně jako, je to strašně velký rozdíl, takový jako hrozně silný. Jako 73 let a teď jako 10 dnů takovouhle ťavku, co on zažíval. To jako, se vůbec nedivím, že vypadá na to, že vypadal dneska na tom pohřbu jako, že nic moc teda, že ho šlehne popravdě. Takže mu držím palce fakt, ať žije král, protože by bylo fajn, kdyby ještě nějakou dobu vládl. Doufejme aspoň 10 let, že minimálně bude jako schopný vládnout. No. Tak mu držím palce. No. Nebo samozřejmě i déle, to je jasný, ale uvidíme, jak se věci budou mít. No. Skončila tedy dneškem definitivně jakási nějaká stabilní doba. Myslím, že jdeme do turbulentní doby. Jak říkám, i král ví, že bude šetřit. I král to ví. A jeho slova jsou jiná, daleko jiná, než jsou třeba české Maria Antoanety, předsedkyně sněmovny Adamové Pekarové nebo Petra Fialy. Jako opravdu ten král jako prostě řekl to normálně. Jo. Ne, prostě žádný pitomý rady. Prostě se zeptal, co, jako vyjádřil jako obavu, jak to zvládnou jeho lidé. A naštěstí se nechal od cesty blbý rady ohledně svetrů. Že? Tak jo, dneska jste si všimli, a tak jsem měla fialovou barvu, protože fialová je barva královny, králů. Minimálně teda v Británii, nevím jestli celkově, ale v Británii právě, že když chcete... Dokonce mám pocit, že dřív se snad nesměla nosit, nebo že jsem si jednou vzala fialovou a že mi jeden kolega, který je hodně zaměřený na historii, tak mi řekl, že dřív se snad nesměla nosit, že to byla barva vyhrazená králům v Anglii. Ale nevím, jestli se mě nedělal sandu. Jako. Každopádně dnes může tato barva nosit na znamení uctění královny. Proto mimochodem ta
je fialová, jestli jste si všimli. Koruna. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna.